Nahlas. Ztratil cestu do Scotland Yardu? Moc ne, přineste kompas. Za Lorda Blackwooda. On, no, dá se dostal z hodky. To je velice zajímavé. Šikovnička, sám se ho prohlásil za mrtvého. Nahlas. Jaká jsou fakta? Správce tvrdí, že ho ráno viděl procházet se po hřbitově. Už o tom vědí noviny? Snažíme se tomu zatím zabránit. Jistě. A čeho se obáváte vy? Paniky, že zase vlastně blázen. No tomu nevěříte, Holmesi. Samozřejmě, že věřím. Měl byste to rád moc taky vážně. Jde přece o vaši profesionální čest. Žádná dívka si nevezme chlapa, který neumí, teda doktora, který neumí určit smrt. Překopněte, co udělají strážníci, zničili veškeré stopy. Ano, ale vždycky na něco zapomenou. Dal jste si na čas, Holmesi. Celá Blackwoodova hrobka byla zničena. A tohle tělo jsme našli v jeho rakvi. Není to Blackwood. Vyslovil jste, co je víc než zřejmé. Nestrádej, počul byste mi vaše beno? No jisté. Čas smrti? Larvy jsou velké tak centimetr a půl. Zemřel tak před 10 až 15 hodinami. A vypadá to jako ten Irinin skřet. Lilliput. Jen by mě zajímalo, co tyhle dva případy spojuje. No, No, takže jeho odneseme a si uklidníme. Pustíme ji za rohu. Jo, vážně věříte, že vstal z mrtvých? Otázkou není jak. Teda otázkou není jestli, ale jak. On začíná. Ať vzhůru k nebi naše slova míří. Žij blaze a zemři se ctí.